Dneska jsem se stal tím největším, nejsilnějším a nejrychlejším autem v celém Robloxu. No a pokud vás zajímá, jak se mi to povedlo, tak rozhodně dokoukejte tohle video až do konce, dejte like s odběrem, no a my jdeme na to. Začínáme s tímhle, s tím malým autem, jsme momentálně, předpokládám, asi úplně nejmenší na celém serveru, protože můžete vidět, že máme teď 0 skóre, no ale já, když takhle vezmu něco ze země, tak mi to skóre přidá, no a zároveň se zvětším. No a cílem v téhle minihře je být co největší, no až hrát ostatní auta, protože já třeba, když mě přejede nějaký větší auto než jsem já, tak mě prostě sežere nebo přejede a prostě umřu a musím začínat od znova s autem, co má 0 skóre. Takže já teďko prostě tady budu sbírat tady tyhle ty, já nevím, co to je, tady tyhle ty tečky, aby mi to přidávalo skóre. Už si sledujte, během chvilinky, jak jsem obrovský, mám teďko 140 skóre, ale já nepřestávám, kámo, já furt to tady žeru. Každopádně tohle to velký auto mě nesmí sežrat, protože to by mě porazilo. To má 1400 skóre. Já mám teprve 400, ale čím jsem větší, tím líp se tady sbírají ty věci, které mi přidávají skóre. Sbíráme tady nějaký značky, kámo, kameny, šutry a tak dále, hele. Tohle auto nepo mě, ne. Já nemám ani 1000, kámo. On má 1800 a sežral mě, no. A jelikož já jsem měl 1000 skóre, on měl 1800. No a když mě sežere, tak získá ještě to mý skóre k němu jako do plusu. To znamená, že teď má 2800 skóre, jo. Takže žrát ostatní se vyplatí. Tady po straně taky vidíme ještě naše skóre a tady nahoře asi vidíme, kolik aut sežereme. No a když na to kliknu, tak my si můžeme koupit plus 1 000 000 velikosti za 200 robuxů. Kámo, tak to je totální čídoši. Tohle se dneska každopádně musíme koupit, protože mě zajímá, jak moc velký to bude. Zároveň tady máme i nějaký skiny, ok. Ty skiny si můžeme koupit za ty lepky. No a ty lepky získáme tak, že budeme žrát ostatní auta. A tady máme nějaký gifty, tak asi. Oh, tak to jsou dobrý gifty, tyhle gifty mi přidávaly velikost. Nice, Zoši, teď jsem čtvrtý největší na celém serveru. No a sledujte, tyhle auta oproti mně nejsou už tak velký, ale kam tohle to má 35 tisíc skóre, jo. Hej, tady to má 3100, nebo jestli vidím správně. Ne, 3800 skóre, 3900 tamto, tak tam to sníst nemůžu. Ale můžu se pokusit sníst tady tyhle ty malý, kámo. Pojď, sežereme ho, pojď. Jezoši, je to tam prvníky, a tady jsou další malý auta, 2 kily rovnou. Nice, tady tohle auto taky můžu sežrat. Pojď sem, bráško, pojď sem, sežereme ho. Pojď, stůj. Ne, hele, ale on jede tam do rohu, kámo, v rohu bude bez šance, protože tam mi nebude mít kam utíct, ne? Co myslíte, sežeru hoši? Jo, ten je můj, kámo, ten je můj. A máme už 5 kilů a máme 5400 skóre, máme tady nějaký spiny. Ok, za 5 minut dostanu free spin. A tady máme i nějaký daily věci, hele, můžu dostat 20 tisíc velikosti nebo 20 tisíc skóre za 11 hodin. 11 hodin v kuse asi tuhle hru hrát nebudu, každopádně tady máme i nějaký boost, ale to se musím připojit k ním do skupiny, takže to zatím nechci, ale zatím si myslím, že to zvládáme i bez těch boostů a robuxů, jako docela obstojně. Ne, tady auto, co má 43 tisíc a já jsem v pasti, ne. Počkej, já se můžu revivenout, revive stojí 35 robuxů, jo. Tak já se revivenu za 35 robuxů, ať nám zůstane ta velikost jako předtím. No a my jsme se spavnuli rovnou na cizím autě a rovnou jsme ho sežrali, kámo. Ty krásu, ok. A takže tohle jste, předpokládám, asi nejlepší týpek tady na serveru, má 50 tisíc skóre. A tak budeme tady žrát i nějaký auta, tak nice. Aby jsme se taky mohli koupit nějaký skin. He, můžu si koupit plus 12 těle z těch lepek za 20 robuxů. Hele, tak koupíme. A rovnou si koupíme nějaký skin, kámo. Rainbow to ne, hele. Já bych si vzal třeba Orbit, to jaký, nebo tady Galaxy si vezmeme. Ok, už to máme koupený a teďko vypadá naše kára takhle. Je v opoznání lepší a já doufám, že kámo tenhle borec, který má 73 tisíc skóre, zase nepůjde po mně a on zase po mně jde, on mě bez tak zase sežere, kámo. Ach jo. Koukej, tak se na mě otáčí furt. Teď to otočím na druhou stranu, půjde po mně. Jo, hej, kámo. No, GG, po mě zase sežere. Bohužel, kámo. Mám se znova revivnout. Počkej, já se nebudu revivovat, ale já tady dám kill all, oši. Kill all, to znamená, že to zabije úplně všechny na serveru. Stojí 175 robuxů a tenhle týpek bude hrozně naštvaný, kámo, protože má 81 tisíc skóre. To musel farmit strašně dlouho, hele. Kupuju za 175 robuxů, všichni jsou mrtví, kámo, a všichni tady budeme začínat od jedničky, oši. Sledujte, jak všichni jsou tady úplně malinký auta. A já je budu žrát, oni jsou avk, nebo proč ten týpek tam stál na místě? Oši, všichni jsou teď úplně malinký, ale ty rostou docela rychle, kámo. A nice, další kill, super. Už jsme docela přeli hodně aut, jakoby. A tady nahoře vidíme, že kdo má největší velikost, a je to nějaký Bibifena, který má velikost 3000. Kámo, to si nějak musel koupit za robuxy, ne? A nebo si to tady vzít v těch giftech, já tam mám taky teďko. Ale není to velikost, je to plus 6 jenom těch lebek. Tady to je ten týpek, co má. Aha, to není ani ten největší na celém serveru. Tohle je ten největší na celém serveru. A proč jsou, jak to, že ty auta jsou už tak velký, kámo, během takových chvilky? Však jsem před chvílí zabil úplně všechny. A já se tady můžu koupit dvojnásobnou rychlost, jo. Aha, tady to píše, že to je asi jenom na jeden život. Tak to si teďko koupím za 75 robuxů.
kusů. A podle mě, jakmile umřu, tak už tu dvojnásobnou rychlost mít nebudu. A můžu se tady taky i koupit, abych byl dvakrát tak velký za 50 robuxů, ale to se mi nechce. Víte, co bych koupil? Na to, na co se těším celý tohle video, hele, ještě tady sežem tohle týpka. Ale já si teďko noši koupím. Doufám, že mě mezi tím nesežere ten týpek. Já si tady koupím za 200 robuxů, abych byl o milion skore větší, kámo. Tak kupujeme. Bum, máme to koupený. Nejsem teda větší o nic, jo, protože bohužel tohle jsou už je maximální velikost. No ale už je teď sežeru úplně každýho, protože mám milion skore, úplně největší na celém serveru, kámo. Ještě mám dvojnásobný speed koupit. Počkej, můžu si ho koupit znova. Budu ještě rychlejší. Fakt, že jo? Počkej, tak já se ho koupím ještě znova. Kámo, tak to je totálně OP. Kupujeme znova. A jsem ještě rychlejší, hoši. Ty kráso. Tak já si myslím, že všichni to z tohohle serveru za chvíli lívnou, protože to tady už nebudou chtít hrát. Protože vemte si, že tady jezdí takový auto jako já, jak je tady všechny úplně ničím, kámo. Hele, a koupím znova speed. Už znova rychlejší. A to už ne, ne. Po čtvrtý za sebou, když to koupím. Fakt, že jsem ještě rychlejší. Tak počkej, já to koupím ještě, kámo. Hele, já jsem teď omylem někoho sejmul. Ani se nestážím někoho sejmout, jenom tady prostě chodím random. A znova, kámo. Ty kráso. Sledujte, jak jsem rychlej. WTF. Podle mě v téhle minihře nikdo nikdy nebyl tak rychlej a je to jako mega opět. Ty kráso. Já možná vypadnu z té mapy, aj. Já jsem až moc rychlej, to se ani nedá ovládat, hoši. Koukejte na to. Já jen takhle jednou kliknu na tlačítko, na šipky a prostě ty kráso, to je jako neuvěřitelný. Prostě utrácet robuxy v minihrách je už strašně opět. Hele, máme tady nějaký gift, tak hele, vyzvedneeme si ho. Máme teď 34 těch lepek. Kámo, koukejte, jak to autíčko je malinký oproti mě. Já ho takhle jenom s ním trošku, sorry. Tady další, boom. A tady vidím další auto, hop. Sorry, hoši. Hele, tady další auto. Kámo, vy to možná ani na tom videu nevidíte ty auta, ale oni jsou fakt jako malinký. Koukejte na ty auta a double kill, tady další auto. Hej, já se omlouvám všem, co teď tu minihru hrajete a jste se mnou na serveru, jako. To vás ani nemůže bavit prostě, tady proti mě hrát. Každopádně, já bych si chtěl koupit nějaký skin. Koupíme si tady zebru. Jak bude vypadat zebra? Kaš? OK, zebra auto teďko. Hej, to je ten týpek, co mě předtím šikanoval, ne? Mám takový pocit. A koukejte, jak tady rychle jezdím, jak mi to přidává to skóre strašně rychle. Už máme 1 032 000 skóre. To se strašně rychle farmí. OK, tady má už někdo docela velký auto. Teď se tady někdo koupil nebo vyzved odměnu, že má 21 000 skóre. Sorry, kámo, já tě zklamu, jo, ale je to moje. A kámo, co tady tohle? WTF, nějaká bedna. OK, to v téhle minihře vidím poprý. A tady to je ten týpek, co mě předtím žral a šikanoval, oši. To je on. Jak měl třeba 80 000 skóre, já jsem měl jenom 1000 a sežral mě. No, kámo, mě už jen tak neutečeš. Mě už jen tak neutečeš. Hele, můžeme si konečně tady zaspinovat. Tak co mi to dá ten spin schválně? Jestli mi padne něco dobrýho. Čekal jsem na to víc jak 5 minut a přidáme to plus 12 lebek. To je docela dobrý, kámo, protože 12 lebek, kdyby jsem si chtěl koupit, stojí 20 robuxů. Jaký skin tady ještě máme? Danger. OK, tak koupíme. Jak to bude vypadat? Zajímavý. Zajímavý skin, zajímavý. Každopádně, já bych chtěl být možná ještě jako o něco rychlejší. Takže koupíme tady ještě speed. Ale já bych chtěl být ale ještě rychlejší, takže bych ten speed koupil znova. Tak kupujeme. Podle mě jsem jako už o dost rychlejší ještě, ale podle mě jsem tak rychlej, že už to nejde ani ovládat, kámo, že sledujte, jo. Já jenom ťuknu na dvojitý V a koukejte, o kolik se pohnu. Ono nejde ani to držet furt dokola, to dvojitý V, protože furt takhle bourám do stěn a sledujte, jak úplně tady skáču a lítám, kámo. To prostě nejde ovládat, koukejte na to. Já jsem tu hru úplně zabugoval celou. Hele, máme další gift, tak vyzvedneme si další gift, jo. Máme tady autofarm, co když to zapnu? A tak to chodí jenom po takových malých kousíčkách, jo, autofarm. No a koukejte, hoši, na tom serveru už jsou jenom 3 lidi, oni to úplně všichni polívovali, protože prostě jsem tady já, že jo. A proti mě tady jako hrát nejde, když jsem tak rychlej a tak silnej. Každopádně mě by zajímala jedna věc. Když tady mám koupený tolikrát ten dvojitý speed, mám koupených milion síly, ale když neumřu, ale lívnu tu hru, tak jestli potom, když se napojím znova, jestli tam budu mít furt ten dvojitý speed a milion toho skóre. Jdeme to zkusit. A máme teda 0 skóre. A teď mě zajímá ten speed. No a máme, hoši, zase úplně normální rychlost. A teď jsem ještě umřel. GG, kámo, já jsem do té minihry nasekal tolik robuxů. Ale prostě to je jenom na jeden život, jo. To znamená, že když prostě jednou umřete nebo to lívnete, tak všechno to, co jste koupili, je navždy pryč. Jediný, co mi zůstalo, je ty skiny, jo, protože ty prostě zůstávají, ale všechno ostatní je fuč. Každopádně, já si myslím, že v téhle minihře jsme se dostali snad nejdál, co to jde. Dejte like, odběr a mějte se. Čus.